Takže, no tohle má ústava, ty to je, tady to je C. No, to je C. Do cechu, tady je můj kramo, spařím to dvě, tady to dvě, no. No, spařím každý den, by se měl jenom vlačit tu čerbu. Já taky nejsem dokonalá. Mám plesa podzemí. Pojďte na to jdu na YouTube, jo? Jo, pak. Jak se to tam dává? Jak se to tam dává? To ti Androvi řeknu teď, jo? Teď natáčím do chvíli, počkej. Prosím. Tohle je stovka v našem cechu. 121, 120, 13, 81, pak jednička, pak Faringer Gear. A pak 90 jednička ruci, jednička pařím každý den, je taková, tak 29 podzemí, ruci má 27, ale víme, že válečníci jsou lepší, lepší, tak, pak já vám ukážu jednou takovou postavu, je to hodně dobrá postava, jmenuje se, čekajte, nevím, proč zvou někoho v tohohle cechu. Tady ten cech na nás hodněkrát utekl. No, a to je pro dnešní díl všechno. Čau, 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 čau. A Ondra zajíčí.